Vysavač Bikers Rádia Doupě. S našimi hosty do poslední kapky. Vysavač. Fajn pokec nejen o motorkách. Tak přátelé, já vás zdravím v dalším pořadu Vysavače z Bikers Rádia Doupě a vítáme tady fantastického hosta Davida Matáska. Ahoj Davide. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Těšil jsi se? Jo, a docela jo. A na co nejvíc? Na lidi, hele, já jsem v sociální distanci celkem docela výrazný, takže... To jsme všichni, že? Takže já rád vidím lidi. Ale teď je otázka, jestli oni tě vidějí, jako, jo, ty jo. Tak jim zamáváme, hele, tady takový to světýlko, nazdar lidi. Já jsem tě pozval tenkrát, protože jsem si říkal, že jsem tě zahlídl na motocyklu. Já tomu říkám taky motocykl, někdo to haní, ale my s tím tady v Doupěti nemáme žádný problém. Jsem rád, že neděláte. Všechno, co má dvě kola, prostě jezdí jednou stopou, považujeme za motorky a já nemám rád takový to sortírování. Jak to máš ty? Napadají vás, že jste skútraři? No, vždycky ze začátku, když někam přijedeme, samozřejmě jsme takový jako luzři, jo. Ono to má, ty veteráni, že ještě to je dvoutakt, takže to tak jako posmrďuje a má to ten charakteristický zvuk. A některý dokonce už mají teďko ten automat, takže to taky jako neradi skalní motorkáři vidějí. No a pak začne večírek a ty bariéry padají, no. A najednou zjistí, že jsme taky divočáci a že taky máme rádi život a že třeba přejedeme Alpy za jeden den, tak takže najednou říkají, Jorgo, tak byste docela dobrý, jako. To je přesně to, co říkám já obdivu každýho, kdo sedne byť na starou mašinu a přijede, jako, protože to jsou frajeři a mě baví ty lidi, mě baví moc, jako. A hlavně potom, jako, mám kamarády, kteří se vydali třeba na Pionýr do Afriky, jestli o tom víš. No, jasně. To jsou kouskové. To jsou řízce, no. To já hrozně obdivuju. Hele, byl tady minule Igor Brezovár s Martinem Pisaříkem, určitě jsi viděl ten jejich seriál. Viděl. Je to poutavý a kluci se tady odvázali, tak doufám, že se odvážeš taky. Jo, tak. Protože spousta lidí jako říká, že tohle, to, co prožívají u nás v rádiu, není strojený. Jak jsem ti říkal na začátku, my se na vás nepřipravujeme. Takže se připrav na pikantní otázky, jako. Dobře. Jsi připraven? No jasně. Hele, a ještě když jsi jel dneska do Humpolce, tak jaká byla D1? Tradiční otázka. Krásný, protože je 7 stupňů venku, tak Ťokův průsmyk je průjezdný. Výborně. Hele, Davide, já si vzpomínám, a to jsem někde vyčmuchal jedinou věc, že ty seš jakoby na tu elektronickou muziku, že jo, trošku chycený. No, chytlo mě to docela brzo, vím, že tenkrát první, co jsem slyšel, myslím, od nich byl Tour de France, tak to mě jako chytlo. A pak, když jsem slyšel Depeche Mode později, že jo, tak jsem si říkal, Hergodik, to vlastně byli předchůdci tady týhle tý elektronické muziky. A je to, měl jsem kliku, že jsem je dokonce viděl i v jejich show 3D naživo před 2 rokama, takže to bylo jako fantastický. To věřím, protože já jsem viděl pár koncertů, sice jenom na YouTubeku, ale jako považuji to za super. Tak já jsem si pro tebe připravil první písničku dnešního večera a je to samozřejmě tvoje oblíbená kapela Kraftwerk a Dáme robota, co ty na to? Skvělý. Tak Davide, jak se ti líbila písnička? Tady ostatní říkal, že to je strašně dlouhý, ne, jako, že jsem to hudba, posral hned na začátku. Ne, hudba pro starý pány, to je tak, super. Přesně. Jsem nadupaný úplně. Já se vidím, jak to vůbec to šilo tady, jako, chceš ještě pivo nebo? Ne, dobrý, je to v pohodě. To stačí, jo. Hele, my jsme ti udělali krásný titulky, víš o tom? Jo. Tak se dívej na obrazovku, hele, to tě pobaví. Ano. Přesně tak. Jo, to je tak ta situace je. Covidová, že jo? Mm-hmm. Hezký, ne? Momentálně neherec, no? A proto jsi přijel sem, aby jsi tady s náma popovídal. Jo. Trošku jsme si zahráli, ne? Jo, super. Zahráli jsme si Kraftwerk a ty si zahráme další věci. Vypneme tenhle obrázek a přendáme ho na něco jiného, protože ty jezdíš na Vespě, že jo? Ano. To je Vosa, se tomu říká. Ano, protože to mělo ten zvuk a ten pan majitel té firmy, ten pan Piaggio, říkal, člověče, to zní jak Vosa. A oni říkali, hele, máme název. Tak. A teď mi řekni, jestli souhlasíš se mnou, až ti ukážu tuhle fotku, já ti zatím neprozradím. Jo. Jestli je to první takový kontakt, kde jsi tu Vespu zaznamenal, nebo ještě někde jinde. Já teda ji mám tady vžitou. Jo, a to je úplně geniální, hele. No tak jasně. Jasně. Prázdniny v Římě. Prázdniny v Římě, no. Teďko to dávali, kolem Vánoc jsem to zase viděl. To je normálně moderní film, jako myslím, jak ona se rozhodne, že prostě s ním nebude, tak jasně je to princezna, ale jako přijde mi to hrozně moderní, že jsem si nemyslel, že v 50. letech se mohly ženy rozhodnout, že budou s nějakým mužem nebo nebudou, a ona to prostě udělala. Jo, je to krásný romantický film, krásně, člověk má hned chuť jet do Říma a půjčit si tam, nebo tam dojet na té Vespě. A takhle, byl jsi tam?
No jasně. Na Vespě? Nebyl, ne, tam ne. A chtěl bys? No, asi jo, člověče. A jel bys po vlastní ose, nebo bys to tam nějak jako došmrdlal jako na vleku třeba, jak to dělají někteří? No, my to takhle, nebo já to teda takhle nedělám. My jezdíme jako to, protože ty hory to je nejvíc jako. Mně i v zimě, ale mě to mrzí, že tam nemůžeme teď. No, já teda nejsem jako lyžař, sjezdař, takže já jsem to jako nějak... Jak tě to minulo? Nějak mě to minulo, ale jako přejet Alpy na Vespě, to je myslím základ, to by si každý jako měl nebo vůbec na motorce, je to super. Protože ty pasa. Přesně, ty pasy, no, a to, prostě ten motor, je to krásný to cítit pod sebou a jak se to pere s tím kopcem, to je jako... To je ty máš 125? Nebo máš víc kousků? No, mám víc kousků. Jo. A zrovna jsem asi na třech různých kouscích přejel ty Alpy. Dokonce jednou na 150 indické výroby. Vespa indické výroby. Zní to podivně, ale už se sem nedováží. Jmenovalo se to LML. Nevím, co ta zkratka znamená. My jsme tomu říkali, lid montuje limuzíny. A vedle toho smontovali i tuhle tu Vespu, protože oni si nekoupili tu licenci, oni si koupili tu linku, kterou Italové vyřadili, a oni na té lince v Indii začali vyrábět tohleto LML-ko. Bylo to PXO, taková ten nejslavnější model, a dávali do toho sice čtyřtakt a jezdilo to tak zvláštně, protože ten motor byl, myslím, čínský. To je úplně jedno důležité, jestli to jelo. Ale jo, dojeli jsme tam a dojeli jsme zpátky. To bylo super. Ale otázka na tělo, jak dlouho jezdíš na Vespě? 20 možná. Opravdu? Jo, jo, jo. A ty si prosluji tím, že jezdíš i na představení, že jo? To jinak nejde. Nejde po Praze. Jinak to nejde. Jak se chovají řidiči k malým motorkám v Praze? Hrozně se to zlepšilo. Spousta psychopatů tam bylo. Pořád je tam spousta psychopatů, ale strašně se to zlepšilo. Myslím, že cestu nám vyšlápli messengeri samozřejmě. A já jsem přesec kola na Vespu. A já jsem 10 let jezdil na kole, takže já jsem zažil... A cyklista je v Praze speciálně úplně na konci potravního řetězce. Jo? To je totální loser, toho neberou ani chodci vážně, cyklistu. Takže já jsem jako zažil veliký ústrky, tak pro mě najednou jsem povýšil na té Vespě. No dobře, ale otevřel ti někdo dveře, takový to moc fórek? Krát, fakt, moc krát. No, ani ne fórek, ty lidi to dělají z blbosti. Prostě se nepodívají. Dostal jsem už několikrát cigárem do šermu, taky jo, vystřelí Weigl z auta. Co ostřikovače, oblíbený vtípek. Ano, taky, samozřejmě, ostřikovač. To je výborný, no, jo. Cítíš tu, to je Rostok, je to fantastický. Jo, ale hrozně se to, jak říkám, hrozně se to zlepšilo, už nás to, dokonce párkrát se mi stalo, že i taxikář v té koloně uhne. Poznávají tě lidi na Vespě? Ne, to nejde. Nejde? Ne, to tak v té helmě to ani nejde. Já bych tě poznal. Možná, ale... Spousta fotek, deformovaný. Když jsem viděl, tak jako jo. To, co asi si podobné. Jo, tak děkuji. Nejezdí s tím černým štítem vepředu. Hele, a ještě otázka další. Rozbil jsi zdržku už někdy pořádně na Vespě? A opravdu vážně? Ne, vážně ne. Jako žádnej šroub nemám. To takže ne. Byly odřeniny. Odřeniny, kulhal jsem dlouho a možná mám nějaký takový jako zbytkový zranění, který... ale přičítám spíš stáří, takže jako nic tak hrozně. To byla Praha. Byla to dvakrát Praha, jednou koleje mokrý a jednou, Pražáci to budou znát, Husákovo ticho, ten tunel, co vede podél Vltavy. Tak tam prostě jeden pan v nejmenovaný značce auta prostě nemohl přežít, že jsem ho předjel na světlech, tak mě v tom tunelu musel předjet. A protože už před ním zase stály jiný auto, tak musel dát myšku. Šel se podívat, takhle se jenom podíval na ten plastový nárazník. Jo, plastový nárazník. Ten si prohlíd, já jsem ležel za ním, vůbec se nevohlíd a naset a odjel. Tak féra. Super, normálně. Normální pražský féra. Tak to mě bavíš teda. Hele, co plánuješ jako vůbec, jako třeba, já vím, že teď se nedá plánovat, to víme, proto seš neherec, že? Ale co plánuješ do budoucna vůbec na tom skútru, kdyby to šlo? Kdyby to šlo. Chtěl bych se podívat jednou na Sicílii, projet si tu botu celou skrz, protože můj kamarád to udělal na 50, kdysi dávno, a říkal, že to bylo fantastický. Když že... mluvíš o té Itálii, já se napiju s tebou. Jo. Ty se se mnou ťupneš. Já trošku, no. Tak čau. Tak jo, na zdraví. Málo kde se tak napiješ v rádiu. No vidíš, a zase jsme zabili 3 vteřiny tím lokem. Takže on to udělal a říkal, že to bylo krásný.
Já tomu věřím. Protože ta Itálie je nesmírně tím, jak je dlouhá a úzká, tak vlastně zasahuje různý, jo, jede se od hor, kde jsou ještě zbytky sněhu, pak tam ty jabka kolem Trenta a to, potom najednou začne ta pátská nížina, to vedro, toto, a pak a hlavně ty lidi, prostě ta kuchyně, ta kultura, to užívání si života, který je nám malinko vzdálený, který my jsme trošku takový, jako spíš takový dělnej lid, tak ty Italové ty to prostě umějí užívat. A ta Vespa v Itálii dělá divy, protože vyjdou z oficíny, vyjdou z holičství, vyjdou pánové a říkají, tu jsem měl, tuhle jsem měl, tohle, a teď jedou a vyprávějí historky. Je to hrozný prostě lámač ledů, jo? Já si pamatuju, já jsem zase z Velerek, jsem byl ve Francii a mě to francouzský dětkové přišel naprosto stejný jako v Česku, rádiovku, hůl, opřený to kolo, buď to tam cucali toho lahváči, nebo pili to pivko, nebo v ní hodně vínko, ale přesně ta mentalita těch dětků vesnických byla úplně stejná, oni se s tobou dali do řeči, i když věděli, že si nerozumí, bariéra, ale prostě on ti vyprávěl, 5 minut ti vyprávěl. Takže pak si zase vyslech tvůj příběh, že jo, v češtině. Hele, já mám pro tebe dobrý tip, jako ty, když pojď do té Itálie, vem si sebou jedno kovový euro, víš proč? Tam se teď prodávají domy za euro. Jo, jsou vesnice, které jsou u toho, jo. Ale jako nepodepisují smlouvu, protože pak se zavážeš k tomu, že ten barák musíš opravit. Jo. Kdybys potřeboval přespat, tak bych došel na ten, jak my říkáme, národní výbor, tady totalitně, polož euro a ta noc je tvoje tam, to by byla docela výzva, co? To jo, ale my jezdíme se stanama a spíme tak, kde se dá, a jednou za třeba 3-4 dny potom se plácnem přes kapsu a za 15 euro si koupíme třeba nějaký úplně obyčejný penzion kvůli sprše. Přesně kvůli sprše a to. Co tvoje bábovka jezdí s tebou, jestli nás poslouchá, zdravíme tvojí bábovku? Já nevím, jestli neukládá zrovna. Myslím, že jo, teď zrovna ukládá. Tak, myslíš prachy do banky? No to ne, našeho senátora si ho zval chovat. Jezdí s tebou nebo ne, když no, máte děcko? My jsme se paradoxně seznámili díky Vespám. No a vidíš, a je tady zase příběh. A je to příběh, no, je to úplně trapný příběh, ale ona žila v Německu, v Berlíně a koupila si 50 Vespu, protože oni tam nemají tu 125 výjimku jako u nás a potřebovala poradit a v Německu nikoho neznala, kdo by to měl, tam tím jako dost opovrhovali, takže se obrátila na české stránky, někdo z našeho klubu se jí ujal, já jsem si jí všimnul, tak jsem se jí taky pak ujal. Tak, a ty v tom lepším slova smyslu. No. A jak dlouho jste ujatý už? My jsme spolu 6 let, teď to bude 7 let a jsme vzatý teprve 2 roky, tak my jsme chvilku žili v Říchu. A máš s ní kloučka? Máme spolu kloučka. Jak starýho teď? Tomu jsou 4, tak taky v Říchu. Tak kdyby náhodou nespal, tak jako budliky dáme. Tak, Davídku, nás to baví s tebou. Já ti pustím jeden takový vtipný jingle, který děláme s rodilým Angličanem. Jo. Já se občas stám česky na nějakou kravinu a on mi anglicky odpovídá a pak ti dám kapelu Duran Duran. To je taková naše krevní skupina, co říkáš? No já, jo, tak jo, taky jsem to poslouchal. 80. Tak jdeme na ten jingle. Čau Píče, je pravda, že v Anglii motorky mají plyn na levý straně? Are you an idiot? Já to jenom slyšel. You shouldn't believe everything you hear. Vysavač Bikers Rádia Doupě. S našimi hosty do poslední kapky. Vysavač. Fajn pokec nejen o motorkách. Tak přátelé, posloucháte pořad Bikers Rádia Doupě, což je středeční vysavač, kde si zveme hosty, z kterých vysajeme úplně všechno a dozvíte se to, co jste se nikde ještě nedozvěděli. A tak toho doufám dopadne i dneska s Davidem Matáskem, ale dneska jsme speciálně pro vás připravili ještě jako jednu parádičku, kterou vám teď představím. To znamená, já teď zapnu další 2 mikrofony a zapnu kameru do našeho druhého studia a tam se na vás pousmějou naši další členové, kteří budou rychle sypat dotazy na Davida, tak jdeme na to. Zdravíme, pánové. Tak vidím, že Houston, máme problém. Houston. Co se děje? Aha, no, ahoj, stávejte. Zavalený dotazama. Chrápou. To už jdem live? Jo. Tak pánové, máme nějaký dotazy. Kam se teda? Mám dívat? Tam se dívej. Vlastička je slyšet nejvíc a nejmín vidět, takže nevím, jestli by si neměla sednout na druhou stranu a přestat se smát. Jako. Tak kluci, povídejte. Nadávka. Takže hlavně vás zdravíme, všechny. Tady Sluníčko, Ivan, Vlastička, Bax.
Tak, jedeme na dotazy, ať to nezdržím. Lukáš Ulbra. Nazdar chlapi, když se řekne David Matásek, hned vidím básníky a pak aktuálně Poldu, ale jaká filmová role je taková ta srdcová záležitost pro Davida? Tak Davide. No, hele, já to mám tak, že mě vždycky úplně nejvíc mě baví ta poslední, nebo i když se někdo zeptá, jaký představení mám rád, tak vždycky to poslední, je to prostě logický, protože je v tom člověk jako nejvíc, no, ten Polda je super. A zase ten Candy byl první, tak to je těžký. Nebejt Candyho, tak vlastně asi možná bych ani nebyl herec, nebo možná méně známý herec, že mi jako pomohl v té kariéře úplně hrozně, i když jsem na něj třeba dřív jsem na něj byl docela jako, jsem na něj žárlil, protože jsem si říkal, udělal jsem spoustu daleko důležitějších třeba práce, a takhle to člověk jako, nebo vůbec herec, takhle to nemůže brát, no prostě, měl jsem hroznou kliku, že ten Candy byl, a že ty básníci byly, a že na to lidi furt koukají, to je super. No a Polda je taky fajn, no, tam, já si myslím, že ta popularita jeho je v tom, že spousta chlapů nebo spousta lidí by třeba chtěli takový bejt, jako ten Bříza, ale nějakým třeba brání slušný vychování nebo to, tak takový nejsou, jenom se na to dívají, jak takový prostě obhroublej, drzej chlápek chodí po světě, no. Tak jdeme na další dotaz, kluci. Takže od Magdy Moravcový. Ahojky, zdravím, co tě na motorkách baví nejvíc, který typ moto se ti líbí a jestli máš vyhraněný typ? No, já jsem Vespař, to se celkem ví, a nic jiného řídit ani nemůžu, protože na to nemám papíry, takže to je jednoduchý. A líbí se mi Triumfy, třeba se mi líbí, protože to je taková jako vlastně klasika, no, pořád to vypadá vlastně stejně už nějakých 50 let. Tak, tak. Jo, a nějak ty silničky, to mě nikdy jako nějak moc nevzalo. Já mám rád takový, ty kafička se hodně jako rozmohly, tak to je hezký, bavoráci jsou, když se to hezky přestaví, tak to je pěkný. No a co bylo ještě, no co mě jako na motorkách baví, no? No to je, myslím, kůň 20. století, ta svoboda, ta možnost jet kamkoliv, kdykoliv, ten kontakt s tím okolním světem, nesedíte v nějaký plechovo skleněný bublině a prostě cítíte, že se třeba vjedete do údolí horského, najednou se vzduch ochladí a cítíte, že tam rostou devět sily a lopuchy, a to je to prostě všecko takový kontaktní, no, a můžete se podívat do světa na té motorce a není to tak neosobní jako v tom autě, no. Tak jdeme na další dotaz, kluci, co tam máte? Tak dotaz, on je to spíš zkaz a ten je teda víceméně pro Milana. A ježiš. Od Andy. To je moje dcera teda. Ano. A píše, sundej si tu čepici, tati, děda to zas vypne. Ne. Jo. Mohl bys to trošku vysvětlit, Milane? Určitě zdravíme dědu, jestli se kouká, protože on ve 82 letech je náš věrný divák. A je skvělý. Výborný bylo, že jsme tady měli Viktora, Igora Brezovara a Martina Písaříka, tak jsme tady začali mluvit o vesnicích v africké, jedné v africké zemi, tam se řekne vesnice Kunda, takže Igor se tady rozvášnil, Sere Kunda, Neni Kunda, Nana Kunda a Písařík říkal, že nejhorší je No Kunda, a můj táta druhý den přišel, říkal, hele, já už to nebudu koukat, protože to je strašný, co tam děláte vy. Jak se mluví zprostě. Takže, a vy jste byli v Africe přitom. A my jsme mluvili o afrických zemích. No a tak jsem říkal, tak fajn, a tati, vysedlo se mu to. No a přišel druhý pořád, vysavač. A já, protože vlastička mě strašně ohlodala hlavu, jak nejsou ty kadeřníci, tak mi tady vybrousila takový ornament a říkám, no, celý ten záběr vždycky na tu moji hlavu samozřejmě, tak jako musím se nějak bránit. A tak jsem si vzal čepici a otec mi druhý den řekl, vydržel jsem to půl hodiny a musel jsem to vypnout, protože jestliže takhle jdeš mezi lidi s takovou rozkubanou hnusnou čepicí, tak já se na to nebudu dívat. Těžko se mu vysvětlilo, že to je image. Jo. Tak jedeme dál. Tak jedeme... teďka dáme ještě jeden, než zase se pustíte do něčeho dalšího. Od Mirka Lamparta, zdravíme. Franku. Zdraví do Humpolce a chci se zeptat Davida, jestli mu už někdo chrstl za jízdy pivo do ksichtu. Mně se to už bohužel stalo, Frank. No, pivo ne, dostal jsem vajglem několikrát, ale to myslím, že ani nebyl záměr, nebo jako schválně. Ale jak říkám, prostě řidiči se, aspoň pražský teda, se docela jako zlepšili. Ten začátek byl krutej,
ale občas prostě i uhnou a to je to dobré. Takže už nehážu vajgly, jenom popel. Ne. Občas někdo zakřičí něco, když se povede nějaká myška. Samozřejmě nedá se jezdit úplně předpisově, to nejde. Spisovně, ale třeba blinkry používáme, protože víme, že na tom závisí si nás život, protože jsme jako v trošku jiný situaci. Jo, my jedeme vlastně na štokrleti 60, 80 prostě v normálním provozu a když se nám něco stane, tak to většinou ten motorkář odnese víc než to auto. Takže my bych chtěl apelovat na všechny řidiče, zejména automobilisty, aby používali blinkr, protože pro nás je to jako vlastně otázka života nebo smrti. Jo. Davide, ty bydlíš na Žižkově, jaká je tvoje najetá trasa k divadlu? My máme, protože Národní divadlo má víc budov, tak my jezdíme, buď jezdím do Stavovského divadla tím proslulým Husákovým tichem vlastně přes okolo Hiltonu a pak Revoluční a kolem Kotvy a jsem vlastně u Stavovského divadla. Takže Dlažba taky. Taky Dlažba, no a Žižkov je jenom Dlažba, nebo hodně Dlažba a koleje, že jo. Takže to a jinak do Národního potom přes magistrálu, no. A paradoxně vlastně do toho Národního to mám už změřený a je jedno, jestli je provoz nebo ne, tak je to za 6 minut a ten Stavák to je někdy 8, někdy 10 minut. Hele, vtipný bylo dneska, mám 3 dcerky, to tady pořád opakuju, moc je zdravý. Jo, to každý král. Mám je strašně rád, každý král, no správně. Já jsem taky chtěl 3 a nakonec. A ta malá, to je vtipný. Mám 2 hele, a 2 syny. Ta nejmenší, to je vtipný, ta dneska ilegálně překročila hranice Karlovarského kraje, protože jela za kamarádkou a její rodiče si pro ní přijeli a jelikož jsou všude kontroly, tak jí museli převíst přes lesní cestu, aby tam mohla týden jako strávit s kamarádkou. To by komický, že děti zažijou takovouhle situaci, že... Jo, je to dobře, hele, když jsme to zažili, tak ať si to taky zkusej. Oni si mysleli, že všechno je možný, že všechno, teda, že jim všechno jde, tak já si myslím, že to je dobrý. Jo? Jo, já jsem říkal vždycky dětem, hele, teď se dívejte, protože tohle to... Už nezažijete. Už nezažijete, nebo tohle to možná zažijete, ale tohle já jsem vyrůstal. Tak a ty dvě, když jsem říkal, že mám dneska hostem Davida Matáska, tak samozřejmě věděli hned, jako kdo seš. Ale já říkám, tak mu pošlete nějaký dotaz, ne, Davidovi. A oni říkají, no to je takový trapný, jako víš, oni jsou ve věku, jedna je na vejšce, první ročník, a druhá dělá teď maturitu na gympu. Tak to je úplně, to jsou dvě generace jind. Jsou to dámy, ale no. Víš, co řekli? Když to nedáme ten dopis, tak se zeptej, jestli má na kapesníku uzel, jestli si vzpomene, kde to bylo. Jo, počkej. To někde bylo. A to mají nakoukaný. Jo, to je pohádka. Ano. Už vím, jasně. To mají nakoukaný. 3 bratři. Jasně. Na to koukají furt. Říkají, Matásek, to je on. No. S tím uzlem, protože on furt něco zapomínal, tak si to dělá. Zapomnětlivej král. Takže máš ho uzel nebo ne? Nemám. Tak děvčata, vidíte, zklamal vás, nemá. No, tak nic. Takže mu tam jebneme teď písničku, která je od kapely Yellow, protože David má rád tu elektronickou muziku. Jo. Písnička se jmenuje Vubaduba. When you're in Europe, in the Czech Republic, come and visit us at Biker's Hole. You can find us on the highway between Prague and Brno, exit 90. Great food, drink, accommodation and rock and roll. Davide, jsem strašně rád, že jsi hostem dnešního pořadu Vysavač a pár fotek jsem si pro tebe připravil. Ty jsi určitě jezdil anebo zažil elektrický skútr. Já tady dám fotečku, protože jsem tě někde vyčkal. Jo, měl jsem ho půjčený, bylo to super zážitek. Byl to vlastně pro mě první, dneska už toho jezdí hodně těch sdílených skútrů, myslím si, že to je vlastně v této sdílený, v tomhle segmentu těch sdílených motorek je to jako výborná věc. Neřeší se, no prostě je to praktický, je to dobrý a myslím, že to hodně lidí využívá. Pro mě to bylo naprostý zjevení, ten krouťák, jako to jsem nečekal. No ale hlavně ten vzhled, ten který design. Prostě jako se vrátil. Ono je to trošinku zmodernizovaný, oni jsou tam nějaký prvky, malinko to, ale ty poměry a ten hlavní design je samozřejmě zachovaný a je to legenda prostě, to každý to měl, nebo jeho strejda to měl, nebo něco. Prase je prostě báječná věc. Je to dlouhý. Do města je to dlouhý. My ve Spaři jsme zvyklí na trošku kratší, ale lepší rejt. A pak samozřejmě ten nesmysl s tím, že svítíš do lesa, když jedeš do zatáčky. Ano. Ale tak prostě to tomu patří. Ale no. Já si pamatuju, protože rodiče ho měli taky samozřejmě. A jako malej prcek jsem seděl vepředu, že jo? Protože na tom nosiči vepředu byla taška, ta se vezla na chatu, pak jsem byl já, pak byl táta a máma seděla bokem, to se tenkrát jezdilo. Kulisoknul, no.
seděla, já jsem říkal, ta spadne jako. Kvůli sukním, no. To je neuvěřitelné. Dneska se to nesmí. Já jsem takhle ve scéru. Ale já bych si tak ani neset, jako. V úzký sukně, no holky byly odvážný tenkrát, no. Vůbec považuji holky, který si sednou za někoho třeba na co na skutru, ale teď se vem na těch šílených strojích, který sem jezdí prostě 11, 12. Já se strašně bojím. Oni tam mají takovýhle sedílku vzadu, jako. A teď ona je tomu klukovi přes něj, no. Takže ona mu leží na zádech jako baťůžek, opravdu. Já je obdivuju, ty holky. A ty kluci jedou jako kreténi a to. Viděl jsem právě, jeli jsme z nějakého průsmyku a jel před náma karavan nebo něco takového většího, on přes něj nevěděl, kluk na silničce a taky měl baťůžek, holčičku takovou a to. A ty jeli snad takových 25 metrů po předním kole, on, protože proti směru něco proti němu vyjelo z té serpentíny. Jsem říkal, tak ty v příští zatáčce tam ho nafackuje a už na to nikdy nevleze. Ne, jeli dál. Ustál to. Tak frér. No ona to ustála. To je neskutečný, to je skutečný. Hele, přepneme na naše studio číslo 2. Ano. To je Barrandov 2. Vítáme vás, Barrandově. To jsou Kavčí hory. Ano. Kavčí hory. A kdybyste ano. viděli, jak krásně nad váma vám teď projíždí kolo na motorek. Jako, to je nádherný. To je, my jsme interaktivní. Já to úplně cítím, ty vibrace, jak to důní za námi. A co pes vpravo? Pes, vibrace to nic. Žádný vibrace z něj nejdou ještě. Jenom vibrace trošku jdou, jako klepe levou nohou a zvedá pisky, ale zdá se mu asi o nějaký fence. Jinak bych chtěl upozornit zase tady zobrazím naši epidemiologickou situaci, venku pes 5, u nás pořád pes 1, takže nás můžete navštívit kdykoliv. Tak, kluci, co tam máme? Tak, Kanibálek nás zdraví. Jejda, zdravíme. Ahoj, Kanibálek. Garáž Darvouký. Tak, jednak zdravíme i Studio 2, konečně jsme viděli i kus vlastičky, pořád je kus. To docela sedí, protože dneska mi udělal k večeři kus. Tak a ještě se Kanibálek ptá, Davide, až nás pustí ti po matenci z vlády volně dýchat, zajdeš s námi do Doupěte polejt jazyk? Určitě. Hele, mě to taky strašně chybí. To jako říkám naprosto otevřeně. Prostě musíme prostě počkat, no. A budeme už čekat teď, že bychom to jako teď dali minutu ticha a čekali. Ne, to ne. Ne? Hele, ne. Můžeme čekat tam u toho mluvit. Tak já vidím, Davide, že ti nabíhá žilka na levní spánku, já ti dám radši jinou otázku. Dobře. Honza Zahradníček se ptá, docela to tam napojuje na tu elektroprasy Vespu. Mm-hmm. Dobrý den, Davide, proč si neudělat? Jo, pardon, tak to bude Radek Čermák. Jaký máš, Davide, názor na elektrické pohony a motky? Díky. No, jsme teďko v takové době, myslím, toho vývoje motoristického, že se tady objevily ty elektrické motorky a skútry a tak dále. No, někam se to hodí, někam ne. Já nevím, jestli sledujete Ewana McGregora a Charlieho Bormana, který jeli na elektrických Harleych vlastně z ohňový země, z té Ushuaia až nahoru do LA. Samozřejmě se všema komplikacema, který to přináší, myslím, že si ještě počkáme, až ten vývoj prostě trošičku půjde dál, hlavně ty baterky a to. Ale jinak do města je to báječná věc, nesmrdí to, jede to jako blázen, samozřejmě to, co se půjčuje, nebo co ty sdílený, jak jsme se tady o tom bavili, tak ty jsou omezený, ale už se prodávají elektrický skútry, který mají docela slušný výkon a jezdí to jak blázen, prostě to je báječná věc. Já jsem jel na BMW elektrickým a ten majitel, který mi to půjčil, mi nedovolil tam dát jiný mod, než ten nejobyčejnější, protože říkal, že mě to otočí, no. Jako. To je zabiják, jako. No. A viděl jsem strašně, jak jezdil na tom Harley, na tom, ten z toho byl úplně hotový, no. Jako. Ten prostě říkal, ono že... je to pro nás, já nevím, čím to je, myslím, že trošku je to tím, že tam není ta interakce toho hluku, těch vibrací a toho zrychlení. Prostě na to jsme zvyklí a to víme, že když se ta motorka rozeřve a rozvibruje, takže jede rychlejc, to odpadá, takže vlastně vlastně ten jezdec nepozná, že jede tak strašně rychle, protože se nic neozývá, jenom taková pračka, jako když odstřeďuje, no. Ale co jezdec, ale co ten okolo, který ho jede, to, no. Ten musí být úplně... Jo, to v Číně prej se tomu říká normálně tichý zabiják, protože to je samozřejmě nebezpečný, no, takže se tam dávají všelijaký pískátka a tak, no, je to,
je to novinka. Hele, když vyjeli auta, byly kolem povozy, spousta nehod bylo kvůli tomu, že prostě lidi nebyli zvyklí, že se to, ta věc tak rychle přiblíží. Jako no. Koně se tak rychle nepřiblížili. Co to byl za ten geniální film, jak běžel ten borec před tou motorkou a říkal, pozor. Pozor, jo, výborný, výborný. Hlavně ty výstřely, jako náhodný výstřel z vejfuku. Hlásí se nám Studio 2, přepínáme na dotaz. Tak děkujeme, takže teď teda správně ten dotaz toho Honzy Zahradníčka. Dobrý den, Davide, proč si neuděláte řidičák na větší objem? Nebo máte nařízen nějaký zákaz od dob, kdy jste se o něj neúspěšně pokoušel? Nemám, ne, to je vyřešený, tahle ta kauzička už skončila. Ona vlastně skončila hned po tom, co začala. Já jsem prostě trošku napůl línej, napůl si říkám, že jako na to nemám čas, teď by to samozřejmě nešlo, protože autoškoly jsou taky omezený. Nevím, ještě to pár let budu říkat a pak už to vlastně nebude, pak už to bude bezpředmětný, protože pojedu na krejplkáře a tam papíry nepotřebuju. A budeš mít elektrickou? No asi jo. A takovou toho skutříka, ne? A tím můžeš pochodníku, to je ideální. Jo, to je dobrý, no. Musíš mít to mít potuněný trošinku. Ale to vem si prodlužku a dojdeš do krámu a poprosíš, jestli byste se mohl dopíš. Přikrmit, pač zpátky, přikrmit. To mám do kopce, no. To, teď mám tady kamaráda, sem chodí pravidelně v sobotu na pivko a říkal, že jeho brácha postavil dvě nádherné chaty. Napřed jedal, teď mi řekni, jak se to jméno jmenuje, já jsem tupej. No. Influencent, nebo jak se takový, tak jako se... Influencer. Tak. Jo, influencer, jo. Takže jo. Nějaký tři kočičky takhle s kozičkama jako přišli s nabídkou, že když přijedou na tu jeho chatu a dá jim to zadarmo, ta chata je běžně za 20 000 na týden. Jo, on to pronajímá, jako ty chaty. Pronajímá, jo. Takže mu tam udělali takovou reklamu, že se z toho zblázní. Že mu spadne internet, jo. A ty holky tam vařily a dávali to fit na YouTube a najednou opravdu jako z toho objednávek, jo. A nějaký, prosíme Studio 2, jestli by bylo v klidu, a přijeli nějaký borci z Holandska v Tesle. No. A on nemá třífázový připojení, má tam jenom 220. Jo. A frajeři zaplatili 20 000 za chatu a 12 za elektriku, jo. Protože byli furt permanentně jako... Tam se točili hodiny. Aby se mohli dojet pro rohlíky do Humpolce. Jo. Tak to mě pobavilo teda. To je prostě všecko přechodný období, jak se vyřeší vodík a tak toho, tak už to a bude hliník, všechno nebýt. A hliník se odstěhoval do Humpolce. Jo, tak to tady máte slavný. A bydlí tady, jo, někde? No, určitě ne, nikdy tady nebydlel. Hele, já vypínám zvuk ze Studia 2, protože tam je prostě pořád rušivý element tvoje soukmerovkyně ze Žižkova. Jo. To prostě ta nedá pokoj, prostě. To jsme ukecaný Žižkováci. Jenom ti teď ukážu, jak končí návštěvy u nás ve Vysavači. Pustím ti docela povedený pozdrav od Igora Brezovara a Martina Písaříka a věřím, že uděláme po tomhle pořadu nějaký vtipný pozdravě, čím jo. Víc, tím líp, protože jo. Tam je potom obrovská šance, můžeš tady jako zpropagovat ve SPA klub, můžeš říct, hele, já jsem teď neherec, já jsem v Doupěti, tak jenom si poslechni tohle to a potom uděláme spolu něco. Ahoj. Tady Igor Brezovár a Martin Písařík. Tentokrát vás výjimečně nezdravíme z Afriky. Nebo z Iráku. Ale z motorkářského Doupěte. Z Humpolce, kde popijeme vínko. A vy posloucháte Bikers Radio Doupě a doufáme, že se dobře bavíte. Poslouchejte na sál. Salut, c'est motorkářské Doupě pour les bikers? Držu a pojď a nezdržuj to. A quoi? Kvákej si, kde chceš. Přátelé, hostem dnešního pořadu Vysavač je David Matásek, sedí po mé levé ruce, takhle vám zamává jako... Ahoj. A teď jsme tady nakousli téma. První, co bych chtěl ještě udělat, abych nezapomněl, naše cukrářka z Humpolce, když jsem za ní dneska byl, říkala, ty máš Matáska, viď? Já říkám, no, tak mu ukaž tohleto, co bude říkat. Uď si jí. Pěkná. Pěkná, je? Pěkná. Srdcovka. Skoro Vespa. Srdcovka, skoro, no tak to bude nějaká Čína, ale je to pěkný. Ne, dobrý. Tak jo. A teď jsme se bavili spolu tady v Meziřeči, když hrála muzika, jak vnímáš takový ty týpky, co jezdí prostě sami po světě, seberou se, prodají barák a jedou, mimochodem Vojta Lavický, mi říkal, že ho občas sleduješ. Jo. Pak ještě tady máme jednoho takového dobrýho týpka, ten se jmenuje Milo, a jaký máš ty k tomuhle postoj, jel by si taky takhle? Já jsem dvakrát přejel Alpy, jel jsem do Itálie dvakrát sám, to je jako, jedete vlastně, já jsem
to, jednou to bylo asi týden a jednou asi 4 dny jenom. Je to speciální disciplína, prostě je to něco jiného, jako než jet v bandě a vlastně sdílet ty zážitky. Najednou jste na to úplně sám, musí člověk vlastně s tím počítat nějak. A to se bavíme samozřejmě o civilizovaném světě, že? Tak to jsou vřízci, kteří jedou napříč Afrikou a tak to jako to obdivuju. Ale jenom psychologicky. Člověk je sociální tvor a celý den nic s nikým si neřeknete, kromě pumpaře, ahoj, dobrý den, zaplatíte, jdete dál, nebo někde si dáte kafe, nebo... A najednou večer, tak já jsem prožil takhle jeden večer u jedné paní v Alpách, už to bylo na italské straně, ale ta paní mluvila jenom německy. No, to bylo celkem jedno, ale vlastně jsme si jako celý večer krásně popovídali a moc myslím, že jsme nevěděli, o čem ten druhý to. Paní byla asi 75, byla v tom baráku úplně sama a ubytovala mě. Mně se ten dům líbil jako zvenku, byl to takový klasický tyrolský ten. A už to bylo někde v Trentínu, tam někde pod horama nebo to. A bylo to super prostě. Já jsem si potřeboval s někým popovídat. Prostě ona byla výborná a taky si se mnou potřebovala popovídat. Asi tam mladí za ní nejezdili tak často, takže jsme si krásně celý večer povídali a nevím, co, všecko jsme tak, si řekli. A kdybych se tě zeptal, o čem jste si povídali, no, to právě asi, tak nevíš, jako. Ne, že bys si nechtěl vzpomenout, ale no, prostě ne, bylo to úplně jedno. Všechno možný, no, všechno jsme semleli, já jsem ukazoval, že bylo hezký počasí, no, ona zase ono, ukazovala, to že to a že to víno, který pijeme, je tamhle ze z údolí a to, no, na ruce, nohy, všecko. No, ale vidíš, jak jsi to krásně pochopil. No, no, no. A ona zase pochopila, že ty na tý vespě jako jedeš tam odsaď tam, že jo? Je to, to je dobrý, ty vespaři mají ještě jednu takovou věc, že lidi se nás tolik nebojí jako jiných motorkářů. Samozřejmě jsou motorkářský friendly penziony a hospody a tak dále, ale stejně jako obyčejní lidi, kteří to tak mají trošku, jako když přijede banda 6 lidí na velkých motorkách, tak mají trošku strach. Je to hlučný, ty chlapi jsou takový jako zarostlí, mají tu kůže na sobě a to jako u těch vesp odpadá. My moc hluční ani nejsme moc zarostlí a ty motorky jsou takový vlastně malý, nebo ty skutry jsou malý, takže většinou se ty lidi usmívají, když nás vidí, nevím, jestli se neposmívají, teď nevím. Mě vždycky pobaví, když tady do toho doupěte vyjede takováhle skupinka těch, prostě oni mají všichni 160+, že jo, prostě byl ty prostě šílený pekla, prostě přijde na ten bar a říkají, hele, máte tady sladkou palačinku. Jo. A v tom to je, že jo. No, z nich jde strach a přitom jsou to normální kluci. Jsou to normální kluci. Jo. Akorát, že jsou trošku prostorově výraznější. Zeptám se do studia číslo 2 na Kavčí hory, máme tam nějaký dotaz? Ano, tak já vás zapnu mikrofony, moment. Tak, jdeme na to? Tak, Markéta, Davide, vzpomínáš si na svoji první kytaru a hudební začátky? To je těžký téma. No, já jsem zdědil kytaru po svý mámě. Ona hrála někdy, nevím, prostě kolem 18. roku. Myslím, že táta jí koupil kytaru, jako takový dárek, a máma na ní trošku hrála, pak jí dala na skříň, dlouho tam ležela, a já jsem ji jednou z té skříně sundala a šel jsem do Lidušky, přihlásili mě a bylo to. Takhle jednoduchý to bylo. Takhle jednoduchý. Tak jdeme dál teda. Linda se tě ptá, jaký máš vespy, jaký modely a jaký obsahy? Tak to máme od té nejstarší. Ta je stejně stará jako já, ročník 63, je to 150, je to VBN, hráškově, je taková tmavě zelená. Myslím, že tam stála vedle toho elektrického prasete. Potom mám PXO z roku, myslím, 81 nebo 82, je to série Zero, protože nemá blinkry a má jenom jedno zrcátko. A pak změnili legislativu a museli být už blinkry a 2 zrcátka. Potom mám, a to je smutný příběh, na cestě normálního sprinta, ale je to ten sprint vlastně loňský model s těma pruhama, a jmenuje se to racing, ty modely, nebo ta varianta toho modelu. A to je 125, je to mixer, teda automat. Je to výborný do města, nic člověk neřeší, je to téměř bezúdržbový,
jede to, když to má jet, brzdí to, když to má brzdit. Ty veterány samozřejmě ty mají trošičku jiný věci, ale je to zábavnější na nich jezdit. No. Takže na štreky nebo na srazy jezdím na těch starších a po městě na takovou tu každodenní práci mám toho sprinta. Proč to ne? Kde parkuješ? V průjezdu. My máme barák, který má forhouse, takže to je velká výhoda. Nemusím vyndávat třeba na zimu baterku nebo tak. Jo, některý ty skutry ani baterku nemají, takže není co vyndávat. Přepídám na Kavčí hory, máme tam dotaz ještě? Tak, máme tady dotazovskazy. Míra Matuška, který tady bude zítra. Na tvém místě tě vystřídá. Tak, aha. Píše, Davide, hřeješ mi na zítra židli, za to dík. Pokud budeš mít čas, zvu tě mezi nás v červenci. Budeme končit u Milana 6. ročník 1000 mil Round Bohemia. To jsem teda taky slyšel o závodu 1000 mil, to by mě jako bavilo. To a samozřejmě jako my se nemůžeme účastnit žádných závodů, to by musela být speciální kategorie. My nedosahujeme takových rychlostí, ale jako... Takže byste jeli třeba o týden napřed. No, jestli se to jede na jeden zátah, tak to teda musí být jako klobouček, no. No a nebo by se to vypočítalo, že byste nasedli tady nějak u dálnice a jo, dojeli sem. Jo, jo. A třeba bychom mohli se promluvit do výsledkový listiny, jo. Jo, jo. Tak to je od Míry Matušky, ten bude zítra. A píše nám Kačka Škarková, naše kamarádka. To je takový vzkaz, pozdrav pro tebe, pro Davida. Zdravím do Doupě, to je vzkaz pro Davida Matáska. Zdravím vás. A Milanka, Ivánka, Baxe a tak dál taky. Páč moje kamarádka Vlastička to určitě zapomněla vyřídit. Nezapomněla. Tak, otázku nemám, jen kdyby náhodou, tak mám o víkendu volno a dělám výborný bramborový salát a řízky. PS. A Vlastička měla taky vyřídit, že jeden z mých psů se jmenoval Candy. Tak to je skvělý. Takže vyřídili jsme pozdrav od Kačky. Jo, jo, jo. Takže vyřídili. Z Kavčích hor je to pro zatím všechno. Pozdravíme, ne? Ahoj, tak zdravíme. Ahoj, ahoj. Tak já vypínám studio Kavčí hory a Davide, tady ti naservíru jednu z dalších fotek. Mm-hmm. Hele, ty jsi jo, to je ten racing. Tak. A ty jsi ale strašný model, co babi, jdou na tebe strašně, ne? Hrozně. Já to řeknu tak, že moje cílovka je 55+, což je super. Jsou ženy, ty už ženy, které vědí, co od života chtějí, skvěle vařej a tak dále. Moje žena se vždycky směje. Říká, hele, my jsme někde v restauraci, v klidu si povídáme, mě se pak chce čůrat, jdu pryč, vrátím se a kolem tebe stojí prostě ženský, to se mě bojí, nebo co? No, je to srandovní, děláme si z toho legraci. Dobrá. Já bych teď pustil zase jednu z našich legračních věcí a dáme si, co jsme udělali na kluky z Harley, ale nebylo to záměr. Jako. Jo. To prostě tak vyšlo, jako ve střižně. A pak si dáme písničku Santánu, máš rád Santánu? No jasně, jasně. Tak, jasně. Tak jedeme, pojďme na to. Hi Peter, where are you from? Hey, hi. Hey. Hi, I'm from England. From England? I've heard that there's some great accommodation here. No tak jestli dobře rozumím, tak ubytování je samozřejmě připravený, jako čekáme na tebe od 8 od rána, kde seš, je 10. Oh, well, you know, I had a problem with my bike, so I had to go to the garage, but I'm on my way. A na čem jezdíš, jestli měl problém? Harley, of course. Tak to nebudou chtít slyšet kluci z Harley. When you're in Europe, in the Czech Republic, come and visit us at Bikers Hole. You can find us on the highway between Prague and Brno, exit 90. Great food, drink, accommodation and rock and roll. Super, naše vzkazy zabrali, vidím tady na počítači, že tam jeden dotaz padá za druhým a proto přepídám na Kavčí hory a čekáme na dotazy. Takže zdravíme z Kavčí hor. Míra Matuška ještě tady jenom doplňuje ohledně těch 1000 mil, že omyl, těhle 1000 mil není závod, ale 10-hodinová kochačka, takže pojeď, jedeme to 4 dny. To je krásný. Takže to je krásný. To se můžete domluvit potom, Davide. Jseš pozvaný. Tak to je skvělý. Jseš pozvaný, minimálně jsem potom na tu afterparty. Jo. Tak, náš skalní posluchač a fanoušek Lukáš Ulbra. Ještě se Davida zeptám. Lidi, co mají svý stroje jako mazlíčky, tak si umí řešit sami servis a opravy. Jak jsi na tom ty? No, docela jenom základní. Já nejsem moc šikovnej, takže to naprosto otevřeně tady přiznávám.
mě baví takový jako výzvy spíš se dřevem nebo s kamenama, velký věci, ale úplně základní věci, svíčka, karburátor, takovýhle věci, to se člověk jako prostě musí naučit, to naučí nouze. Tak ještě? Ale nějaký vrtání v motoru, že by mě to nějak úplně rajcovalo, to úplně nemůžu říct. Kavčí hory přepíná. Tak ještě Honza Zahradníček se ptá, pokud je ten veterán, který vlastníte objemu 150 kubíků, to přeci nejde řídit s Bčkem, nebo ano? Ježíš Maria, tohle dotazu jsem se bál a... Je to hnidopíchací. Neboj se, Davide, my to vystřiháme. Nevystřihávejte to, já to normálně přiznávám, já prostě na tom jezdím, no. Co mám dělat? Prostě je to automat, má ta ruka ti úplně automaticky... Úplně automaticky zařadím jedničku, dvojku, trojku a víc toho kvaltu nemá. Takže pak je to v pořádku, Honzo, jde to řídit s Bčkem. Jde. Jenom se to naučit a pak už to jede samo. Tak vypínáme Kavčí hory a přepínáme na další fotku a ty nám ji okomentuj, Davide. To bude určitě nějaký sraz ve spě a já tě tam vidím vpravo, že jo? Jo, dokonce i moje žena je tam. Ale, no, pruhovaný šaty, bledě modrá Primavera. No tak paráda, taky stíhá. Stíhá za náma tančící dům, tak jo, to je nějaký... Kolik vás bylo třeba při takovýhle? Hodně, viď? No, tak... Stovka, myslím, ne? No to přidej, člověče. No tohle to myslím, že bylo nějaký asi ten poslední svobodný sraz, to bylo nějakých skoro 300 skutrů, no. Počkej, čemu říkáš poslední svobodný sraz? No, když jsme ten sraz mohli mít jako svobodně, no, protože v loni to bylo, loni jsme měli 9,5 tej sraz, a bylo nás míň, sice jsme jeli s policií České republiky jako doprovod, ale bylo nás trochu míň, protože za prvé bylo úplně hnusně a za druhý byla korona, no, takže... Ty, ta korona nás teda jako fakt devastuje všechny, že jo? Co ty na to jako máš, jaký máš na to názor, jako jsi nasraný, nebo ne? Tak vzhledem k tomu, že to hodně postihlo mojí práci, tak samozřejmě z toho úplně jako odvázaný nejsem, ale já jsem taková nátura, že se vždycky ze všech sraček snažím, pardon, teda, můžeme, jo. Jsi v motorkářském rádiu. Jo, já myslím, že to vypípáte nějak, dobře. Tak se snažím vždycky si na tom vzít to pozitivní, jo. Zase prostě se třeba víc vidíme, rodina se semkla naprosto neuvěřitelně, takže a taky mě to přinutilo přemýšlet o určitých věcech, nějak si vážit jiných věcí, zdraví a nějaký takový jako vnitřní pohody, no. Já si osobně třeba myslím, že kdyby nebyla korona, tak bys tady neseděl. Bylo by to složitý. Bylo by to složitý, protože já tak jako 4x, 5x do týdne hraju, takže bychom hledali, seděl bych tady třeba v dubnu až. No, a já ti povím, jak funguje, my jsme opravdu načasovali to rádio na 31.12.2020. Úplně prvotní myšlenka byla, že zopakujeme to, co jsme dělali už před 10 lety, že tam v rohu někde, jak říkají kluci, vždycky se mi smějou, říkají, jste tam kluci, abych ukázal, jak se smějete. Já jsem tady! Paní generální ředitelka podnikové jídelny taky. Dobrý, vypínám vás a já se k tomu vrátím. Prostě záměr byl zopakovat to rádio, protože kdybys viděl, na čem jsme to jeli, software WinMap, jako tragédie, jako dvoumegový připojení, to furt hrálo, nehrálo. Jo. A vůbec jako vstupovat do toho jako s mikrofonem bylo nemyslitelný. A takže já jsem prostě vycítil, že těch médií už je strašně moc, jako, že všichni čumí na ten Instagram a na ten Facebook a všichni prostě jsou pohlcení a všichni chtějí sdělovat jako ty fotky, já úplně nenávidím, jako wow, fotky žrádla. To, na co jsem úplně alergický, jako, tam někdo vyfotí ty vole žrádlo a napíše moje první svíčková, jako. A teď jako čeká lajky a když nelajkujou, tak píšou, tak si to nehodit. Co je teda, že nelajkujete, že jo? Je fakt, že ten prostor veřejný nebo tenhle ten je zahlcený nebo přehlcený hovadinama, ale i to k tomu patří prostě, tak to je a musí člověk jako zlatokop hledat ty důležitý věci. No a to taky myslím, že díky koroně teďko na to máme čas a můžeme se tím zabývat a vypnout třeba zbytečné věci. A takže my jsme prostě s těma klukama tady, jako, který mám strašně rád, protože to se mnou dělali 10 let, řekli, tak to obnovíme.
A jak říkal Ivánek, fajn, tak tam dáme zase ten počítač, on už bude rychlejší, on to bude odbavovat a najednou přišli jako s geniálním softwarem ve profi. A najednou já říkám, hele, když už tam sedíme, tak dáme ještě obrazovku, aby jsme viděli ty názory těch diváků na tom Facebooku a někdo říká, tak proč nevysíláte živě? A tak jsme vysílali živě, jakože jo, a pozor, tady se fotí, to ani nevíme, tak a najednou fotíme živě, teda fotíme, vysíláme živě. To je skvělý. A najednou jedna kamera, dvě kamery a mě to baví, jako mě to strašně baví, ale hlavně, co mě na tom baví, já jsem si říkal, oslovíme nějaký lidi, ať sem přijedou, který něco dokázali, kterých si vážím v životě, jsou to lidi, který cítím takhle, protože já hodně cítím lidi, který něco dokázali, a tak jsem je oslovil a teď oni jako, jo, OK, super nápad, jako, a kdy? Dáš mu dva termíny, on si vybral, přijedu, oslovíš dalšího a já prostě v podstatě, koho si teď vemu, tak mi ještě nikdo mi neřekne. Ještě nikdo mi neřekne, ani ty jsi mi neřekne, ale říkám, to je super doba, protože kdyby si teď měl jako 9 premiér nebo nějakých her prostě v týdnu, tak prostě řekneš, hele, sorry, jako děkuju za nabídku, ale... No. A bylo, bylo by to složitější, no. Takže já ti děkuju, že jsi přišel. Já děkuju, že jste mě pozvali, protože pro mě je to taky super. Je to super. A dáme si dneska ještě pivko, veď, večír. Tak jo, uvidíme, co to udělá. A nebo malýho panáčka, jak jsi říkal toho. Zkusíme to, no. Protože to si necháme nakonec. Proč to si necháme nakonec? To si necháme dobře, nakonec. Dobře, nebudem to prozrazovat. Dobře. Dáme písničku, nebo tam ve studiu Kavčí hory máme dotaz? Jo. Písničku si dáme. Takže my si před písničkou, protože to musíme vždycky vystřihat, tu muziku, a tak kluci mě nadávají, ať nepouštím písničku hned po hovoru, tak si dáme teď, co bychom tam mohli nasadit. Mohli bychom dát Ježkovi oči, zase s naším Angličanem. Geniální věc, dáme Ježkovi oči. I've heard that there's some bikers accommodation here. Počkej, co říkám, já ti vůbec nerozumím, co to meleš. Aha, tak promiň, tak já mluvím trošku česky a slyšel jsem, že tady je nějaké motorkářské doupě. Je to tak? Jo, je to tak. A jak to je? A co jsi ještě slyšel u nás? A Ježkovi oči. No, tohle to je ono. Café Veloce, pravá italská motorkářská káva. www.italska-kava.com. Café Veloce, se svůdnou italkou na vašich cestách. Davide, když už jsme u toho kafe, běžela ta reklama na Café Veloce. Mimochodem, to je opravdu jediná firma, která vyrábí kafe pro motorkáře a její produkty berou hodně jako Ferrari, muzeum a takovýhle záležitosti, nebo takový ty kafíčkový hospody, jak ty říkáš, že máš rád ty kafe, rysry. A nás ukecali taky, tak už jí máme taky. A ty piješ malinký kafíčko. No, to jsem se naučil v Itálii právě. A víš, proč se pijou ty malý kafe a proč, jako takhle, ty to víš určitě, předpokládám. Teď nevím, jestli je kolem toho nějaká legenda. Ne. Každý barista ti řekne, že první 4 vteřiny je kafe, jo. A pak už je to toxický. No, jasně, jasně, no. A tady, když přijdou ty frajeři k nám do hospody a dáš jim takovýhle kafe, tak mají pocit, že jsi okrad, protože za to chceš 35 nebo 40 korun. A přitom je to, ty myslíš na jejich zdraví. Myslím na jej zdraví, ale naučil mě Borec, jako když už chcete velký kafe, tak udělejte 4 vteřiny, odetej to, dolej to horkou vodou. Nenech to cedit, prostě to je špatný. No. Proto ty lidi, kteří pijou hodně turka, taky mají problémy s překyselením žaludku. Jo? To je špatný. Takže jaký máš rád kafíčko? Malinký? Malinký, to jsem se naučil v Itálii, taky jsem si myslel, že mě chtějí vzít na hůru. No přesně. Ten prvotní dojem takový. Ale pak, když vidíš, kolik vypijou Italové za den kávy, tak to by je zabilo prostě ty naše. Nejsilnější kafe a největší pijáci kafe jsou paradoxně Skandinávci, protože oni pijou tu fíku, což je překapávaný kafe, filtrovaný, a to je šíleně silný a šíleně nezdravý a oni toho pijou jako... Já viděl jsem i třeba 13-14 letý děti, který svačili tu kávu s rodičema. A to si říkám, to je teda nářez, jako. A víš, jak vypadá ukrajinský kafe? To je takhle logru, takhle cukru a nahoře je 2 cm vody. To je neskutečný, myslím. To si pamatuju, ten Turek, jak vždycky, ještě se to dělalo tak do skla, že jo, Turek do skla, to bylo úplně nejvíc, když si přišel na návštěvu a chtěli tě uctít, tak si dostal kafe Turka do skla a byl cukr ležel nahoře na ty
plaval na tom suchým, na té kře. Ježíš Maria, my jsme přežili hrozný věci, no, hele, ale žijem, hlásí se studio Kavčí hory, jak je přepíráme. Takže zdravíme opět, připojíme se z Kavčí hor. Tak, Saša, ahoj Davide, budeš se účastnit letošního srazu po Valašsku na skutru v Rožnově? No, to vypadá nadějně, protože většinou je to v červnu a my máme v červnu ještě divadelní sezónu. A protože letos divadelní sezónu zřejmě mít nebudeme, tak to vypadá nadějně. Já nevím, jestli to letos Radek bude pořádat a byl bych moc rád, protože to vypadá hrozně dobře. A my jsme s Radkem kamarádi a mám rád prostě Valašsko a to je jako krásný kraj a krásní lidi jsou tam. Tak bych rád. Tak potom od Honzy Vomáčky. To je hezký dotaz. Zdar do studia. Dotaz na Davida. Kdybys měl možnost kohokoliv pozvat na večeři či panáka, tak koho a proč? Dotyčný nemusí být již mezi námi. Díky. Mm-hmm. No, to bych si asi musel promyslet, ale člověče, je to těžký. Asi Franka Zapu, hele. Asi Franka Zapu. Myslím si, že to byl, ten by asi dneska koukal, teda jako v jakých jsme. Ten by hodně koukal. Jako v čem my jsme, protože jako ta míra svobody, ta míra to korektní, kterým jsme dneska my jako obklíčený, to on teda absolutně neuznával a vlastně se otíral úplně o všechny a byl to, já jsem ho vítal teda na letišti v 90. roce hned po revoluci a on byl hodně překvapený, že má tady tolik fanoušků. Samozřejmě velikou službu udělali Plastic People, který ho taky měli rádi a pak samozřejmě tady Máničky prostě na burzách tady kolovali nahrávky Franka Zappy a takže jsem to měl strašně rád, tu muziku, do dneška to poslouchám a když jsem měl sem, tak jsem to taky poslouchal. Tak Davide, dáme si jingle a pak hádej, co si dáme potom. Tak o kom jsi teď mluvil? Oh my god. Tak hele, dáme jingláka, mohli bychom dát upoutávku na zítřejší pořad Dvoudecka, v kterém přijde Míra Matuška, už tady komunikoval. A pak dáme Franka Zapu. Takže přátelé, Míra Dvoudecká poutávka na zítřejší pořad a po něm člověk, kterýho by si pozval David Matásek na večeři a je to Frank Zappa a jeho legendární Joe's Garage. Dvoudecka. Každý čtvrtek od 8 večer pohodička u vína. You can download our application Bikers Radio on Google Play or the Apple Store. Davide, víš, co je super na tomhle pořadu? Zkus hádat. Zaprvé ten název vysavač, to každý muž pookřeje, když slyší slovo vysavač, protože to znamená, že se bude luxovat a to je To tě čeká po pořadu ještě, to moc se neraduji, jako, počkej. Viděl jsem tady takový zašlapaný koberce, tamhle to si zajezdím. To si zajezdím. Z toho fotomontáž. To má zvuk jako Vespa skoro. Tak a potom ještě další věc, super, že když pustíme písničku, tak se můžeme bavit o čem chceme a ty lidi to neslyšejí. To je taky pravda, jo. Ale to jsou témata, viď? Mhm. Teď to téma, co tady proběhlo, to jsme si oba dva jako brouka. To se nám osypali jsme se. To jsme se osypali, ale jako jsme si notovali, že? Je to tak. Tak pojďme k nějakým jiným tématům. Hele, tak co bys chtěl, aby dosáhly tvý děti v životě? Když jsem měl první dceru, což je teďko bude brzo 30 let. Ty bláho. No. Ty už jsi první dědeček taky. Já jsem dědeček, jo, už 2 roky jsem dědeček. Blahopřeji. Děkuju. A to jsem v tom nemám prsty, jak se to říká, to není žádná zásluha, to je prostě funkce, kterou... To je funkce, kterou musíš přijmout. Přesně, přijmout a prostě jí to. Tak jsem byl ambiciozní rodič, samozřejmě byly 90. roky a všechno bylo možné a toho tak jsem říkal, tak holčička chodila do baletu, na klavír, tohleto, němčina, angličtina, to. Nakonec jsem zjistil, teďko mám 4letýho synáčka, nakonec si vlastně říkám, že úplně největší výhra je zdravý, spokojený dítě.
To chápu. A vlastně nic, nějak se jim do toho nemontovat, protože stejně si to udělají, jak oni budou chtít. Když se každý podívá sám za sebe na svoje dětství, tak přece nejkrásnější chvíle byly, když jste věděli, že máte doma milující rodiče, to zázemí, ten chleba s tou marmeládou, a jinak to bylo na vás. A to prostě, já si myslím, že tohle to těm dětem musíme dopřát. Ty, a dostal jsi taky přes držku od táty a zlomil o tebe fošnu jako o mě, nebo nějakou tyč dřevěnou? Ale táta byl docela jako na nás ostrý. On byl self-made man, všechno si v životě dokázal sám. Vlastně z úplně obyčejného žižkovského domečku se z něj stal profesor na vysoké škole, uznávaný scénograf, dělal krásné výpravy, dělal krásné loutky, krásné kostýmy a tak dále. Spousta studentů za ním je, který pokračují v jeho nějaký prostě nastolený cestě, ale byl na nás přísnej, prostě on to měl takhle, jestli chceš v životě něco dokázat, tak prostě musíš být a řádnej a miloval řád a chtěl, aby jsme ho, a docela mě vadilo, když to teďko takhle otevřeně můžu říct, že třeba se nám jako hodně montoval do našich dětí, jo, jako s bráchama, takže jsme měli někdy takový jako rozmíšky, že jsem vždycky říkal, hele, ty už si svoji šanci tati jako dostal, ty už si vychoval nás tři, takže naše děti, jestli třeba nedopijou kakao v časovém limitu tvým, tak jim to nevyčítej, prostě já si to ohlídám, to už je zase jako můj biznis. Jasně. No. Hele, mě táta naučil jednu famózní věc, a ty máš taky, protože to jsem dneska viděl, když jsem ti řekl, že pořad začíná, nebo že bys měl být v Umpolci v 19.00, že pořad začíná ve 20.00, tak jsem prostě neřešil ti nějak volat, kde seš, protože myslím, že jsi měl asi stejného tátu jako já, a můj táta vždycky říkal, hele, výsada frajeru je to, že když někomu něco slíbíš, tak to prostě dotáhni do konce. A jestli víš, že tam nebudeš v 19.00, jako ty třeba dneska, tak zvedni kurva telefon, zavolej, omluv se a řeš to. Ale nejhorší, co můžeš udělat, že to neřešíš, necháš to vyhnít prostě. Tak si nikdy neuděláš prostě dobrý jméno. Hmm. Já jsem v tomhle až jako takový jako bigotní a třeba mi trvá, když se dám s někým jako schůzku a on nepřijde včas, tak mi trvá třeba 15 minut, než ho začnu brát vážně, jako než prostě povolí to moje zaťatí, to moje stejně, nasrání. Máme to stejně, nasrání. Naprosto. A bohužel to umožnili teďko mobilní telefony a tak dále. To, že ti někdo napíše 10 minut po tom, co tam už stepuješ, jsem v zácpě, co je mi do toho. Proč nejezdí? No, proč nejezdí? To je jako jenom dneska zácpa, nebo co se ne, stalo? Ale ono tak je to o tom, jak ty lidi umějí přemýšlet. Já třeba jezdím pravidelně pro děti na hlavní nádraží do Prahy, kam přijíždějí z Mariánských Lázní. No tak do prdele vím, že už tisíckrát na té dálnici byla situace, že se to zabukovalo, tak si vždycky nechám o hodinu víc. A jestli tam o hodinu čekám někde na hlavním nádraží a udělám si pohodu, projdu si Prahu, třeba koupnu na Václavák, no tak tím netrpím, ale ty děti by trpěly tím, kdybych jim napsal to, co tady teď řekl, že oni tam budou stát na tom nástupišti, sakra ten táta řekl, že tady bude prostě čekat a ty já nikde a já se budu vymlouvat. Ale takových lidí je mraky prostě, já jsem za život poznal tolik lidí, ono je to taky kteří takhle se mnou vychcali. Jako, ono je to i profesí, víš co, my vlastně nemůžeme chodit pozdě nikam, protože vždycky na nás čeká hrozně moc lidí. No to chápu, buď čeká na nás plný divadlo nebo něco, samozřejmě může se to stát, je to velký průšvih, řeší se to potom, jsou za to veliký pokuty, když nejseš v divadle tak, jak máš být, a když nejsi na natáčení tak, jak máš být, ale to už je prostě každýho věc, jak to má morálně nastavený, nebo jak někdo to považuje, ježíš, ty seš nějaký úzkoprsej, že ti jde o 10 minut, no jde prostě. Hele, podívej se doleva do Kavčí hor, oni se hlasují, jdeme na dotazy. Kavčí hory, přepínám. Takže děkujem, hlásíme se ze studia z Kavčí hor. Máme tady od Libora Černýho, je to takový spíš vzkaz a povstesk. Reaguje na to, jak říkal, že teda během písničky jste si kápli do noty, tak píše, že bys to měl vysílat spíš obráceně. To já si nemyslím, to by bylo asi poslední vysílání, protože jsem to slyšel, Libore. Tak, a píše ještě tady, že teda David Matásek neherec, že herci jsme všichni, bohužel teď hrajeme velké tragikomedii. Tak, no jo. Já myslím, že vzhledem tomu, co bylo mezi vstupama o písničce, abych to asi nekomentoval. Jo. To nám tady vyběhly žilky, ale máme tady další dotaz od Honzy,
jestli máš v životě ještě nějaký sen, či něco, čeho bys rád dosáhl. Určitě, hele, bez snů se nedá žít prostě, člověk se pořád musí k něčemu jako upínat a to, tak samozřejmě, já furt plánuju, furt to, těším se na to, až prostě si budeme moct sednout zase na ty stroje a někam vyrazit bez toho, aniž bychom překračovali nějaký zákazy a tak, bude to prostě možný a pojedem někam, kam nás to potáhne. To jsou prostě takový malý sny. Jo, cestování, prostě se radovat z takových každodenních věcí. Davide, já mám na tebe taky jako dotaz. Pavel Šetka ti určitě nic neřekne, ten člověk skončil bohužel tragicky ve stejném místě, kde Iveta Bartošová skočila pod vlak, tak kamarádi říkali, že se tam bohužel chodil dívat týden jako a pak tam opravdu skočil pod ten vlak, ale Pavel Šetka byl jakoby dvorní kulisák čtvrtníčka. A čtvrtníček jako podle mě je člověk, Petr je člověk, který jako v životě už nikdy nebude ten humor, který on tady zavedl. Protože podle mě dneska, kdyby tenhle ten humor někdo vytáhl, tak bude sedět. To vůbec. To je prostě nemyslitelný, ale řekni k tomu něco svýho, to bylo geniální prostě, jako návrat idiota prostě. Jo, jo, jo. To jsou věci, které by nikdy neprošly už jako. Já jsem to hrozně žral. Já jsem byl jako obrovský fanoušek Český sody. Já mám všechno nahraný od něj. A Česká soda je prostě kompletní moje diskuze. Samozřejmě, jako humor v mantinelech je nesmysl, to prostě nefunguje, můžeme si tomu říkat laskavý český humor nebo nějaký jiný humor, humor je prostě musí být přes čáru, jinak to není přece srandovní, ne? Vím, že jednou právě Petr říkal, že co je lepšího si dělat legraci z tragických konců, pro který se jako lidi rozhodnou, nebo tak, jako je sebevražda, nebo dělat si srandu z rakoviny. No prostě tragické věci se musí překonat jedině humorem. A jestliže si budeme říkat, že to už se nehodí, nebo že tohle se může někoho dotknout, to se pojďme na to vykašlat a pojďme jenom psát nějaký takový romány do kapsy a nějakou červenou knihovnu a to už není humor, prostě to mě už jako nezajímá. Protože se nasadí ty mantinely debilní, že jo? Jako jakmile se musíš hlídat, to je blbost prostě. To je asi jako kdybychom sem přišli a já jsem ti tady nalepil takhle předržku. Tohle se neříká. 15 otázek, jako co se budeme bavit a co se říká a neříká. Neříká no. A ty bys to tady jak ten osel prostě oslil. Hmm. Já bych ti pak podal ruku a řekl bych ti děkuju za návštěvu a ty bys řekl, to byly debilové, ty vole. To už asi sem nikdy nepřijdu, bych asi řekl, no. Takže baví tě to ještě pořád? Jo. Jo, jo, super. Tak pojďme do studia Kavčí hory, přátelé, přepínáme na Kavčí hory. Takže děkuju. Davide, Frank se ptá, jestli jsi hrál někdy na chodníku ve městě na kytaru za drobáky. Nehrál. Člověče, já ty baskery jako obdivuju, protože to je jako disciplína, která vyžaduje celého člověka, celého muzikanta, protože samozřejmě těch rušivých elementů a toho je okolo strašně moc a nemyslím si ani, že to je z nouze, ale je to prostě druh, je to nějaká kategorie, kterou ty lidi musí ovládat, no. A viděl jsem teda super muzikanty, skvělý tanečníky a skvělý mimi jsem viděl na ulici, která většinou v cizině. Davide, znáš zpěváka Jimmyho Somervilla? Ano. A viděl jsi to geniální video, jak tam nějaký týpek prostě v Anglii, prostě možná je to bylo dokonce v Brightonu, si tam jede prostě na tu gitarku a mastí tu jeho písničku a kouká tam asi 20 lidí a on tam přijde s čoklem a začne zpívat. To je skvělý, když se potká ten interpret skutečný. Ale on to nepochopil a on říká, já jsem Jimmy Somerville potom na konci. A on ho nepoznal. Tomu to došlo až na konci, on si myslel, že přišel nějaký borcepsem. Geniální, já miluju tyhle ty videa. Tak se těším, až budeš mít jednou taky takový video, budeš mít někde hrát a přijde nějaký borec a vůbec tě nepozná, pak když bys opravdu jako natáce. To tady vyprávěl Igor Brezovár, jak byl v Sydney u Paris a ty si se ověšený těma kuframa ze svojí přítelkyní nějakou a přišel nějaký týpek prostě a ještě upozněl, měl tady takhle tu dírku mezi těma zubama, tu kšiltovku
A ptal se mě na něco, já jsem se ho ptal jak nějakého Niemanda, prostě se s ním povídal a ona pak říkala, víš, že to byl Samuel Lee Jones, vole. Aha. Ale hovno, prej, zavolil, tak ho zavolal a on říkal, já jsem si myslel, že jsi nepoznal, protože byl takový otevřený. Aha. Takže podpis, že jo, na ruku, paráda, to jo. Jsou neskutečný setkání. Jo, jo, jo. Hele, co teď uděláme? Dáme si písničku, nebo chceš ještě odpovědět na Kavčí hory? Je tam něco hezkého? Počkej, já přepínám no, na Kavčí hory, jdeme na to. Tak povídejte. Takže jednak tady reaguje Jana Analiky, je to jak africký jméno, ale je to Jana, reaguje spíš na tebe, že už jsi teda dědeček, no. Vlastně Doupě může za to, že jsem babička, tam jsem seznámila syna se snachou, Ježíš. Takže to není vyloženě dotaz, ale Saša, je to teda Alexandr. Davide, jak ti sedla role Poldy ve stejnomenném seriálu? Za mě tak má vypadat chlap se vším všudy. Seš to ty? No, tak to je, jak už jsem tady o tom jednou říkal, že to je nějaká, představa, že spousta chlapů nebo i ženských si prostě představuje takhle, že by takový chtěli být, nebo že by chtěli být takový jako hubatý a takový nespoutaný a to. A seš takový? No, myslím, že ne. Myslím, že ne, to je to role, samozřejmě mě to baví. Myslím, že mi to potvrdí i víc herců, že čím je vlastně tvýmu naterelu vzdálenější ta postava, třeba svině se hrajou výborně, to je zajímavý. Prostě ty kladné postavy jsou většinou plochý, nebo prostě být hodnej a kladnej a jenom takový pozitivní, to je málo prostě, ale svině se, nebo tyhle ty drsňáci, nebo tyhle ty se hrajou prostě, ty se hrajou dobře. Ono je to taky dobře napsaný, je to, myslím, že i se to hodí nějak k té době teďko, nevím, mají to lidi rádi, já jsem za to rád. Davide, je 21.48, to znamená, že nám zbývá 12 minut do konce. Ježišmar, to uteklo. To uteklo. My si teď dáme jednu geniální písničku, samozřejmě předtím si dáme jingle, aby zase to kluci mohli pěkně vystřelat potom na YouTubeko. Ta muzika, to jsou Rolling Stones, jmenuje se to Melody a tě bude bavit, protože to je jako z jejich druhé desky, já to úplně miluju tuhle. Takže si teď dáme jinglíka a jedeme dál. Bikers Radio Home. Anytime, anywhere, any place. Just for you. Any place. Just for you. Vysavač Bikers Rádia Doupě. S našimi hosty do poslední kapky. Vysavač. Fajn pokec nejen o motorkách. Přátelé, čas běží úplně neúprostně, 21.55. Mým hostem dneska byl David Matásek. Davide, děkuju strašně moc za to, že jsi udělal čas a přijel do Bikers Rádia Doupě. Doufám, že tě to bavilo. Nás to bavilo moc. Mě to strašně bavilo a moc děkuju za to, že jste mě sem pozvali. A já teď přepnu do Kavčí hor a my máme pro tebe překvapení, protože ty jsi, když jsi sem jel, tak si vždycky mi psal takovou tu SMSku, že bychom jako mohli oslavit i tvoje narozeniny. Tak Kavčí hory, vidíme v Kavčích horách, že už tam něco hoří, hele, sleduj. Není to nic monstrozního, ale prostě my si vzpomínáme, že 14. si oslavil si narozeniny, byly to 58. Já ti gratuluju. Děkuju moc. A žádám tady vedoucí podnikový prodejny, jestli by ti předala dárek tady. Tak Davide. Jo. Tak. Děkuju, pardon. Moc gratuluju. Jo, děkuju. Moc gratuluju. Krásný, že vás vůbec není vidět, protože musíte si trošku dřepnout. Tak. Hodně děkuju moc krát. Takže to víte, že mám rád sladký. Máš rád, je to tvoje. My opravdu ještě jako, já to vždycky říkám tak, že poklepu na srdce, protože díky za to, že jsi tady, díky za to, že s nás nehodil přes palubu, protože my jsme prostě jakoby parta třech nadšenců, který se snaží udělat něco, co je, bych řekl, neobvyklý. Děláme mezinárodní rádio a děláme to od srdíčka, není to o penězích. Financuju to částečně, kluci makají prostě úplně na 100%, ovládají to tady. Myslím si, že jsme jako OK udělali už kus dobrý práce a baví nás to strašně. A baví nás, že to baví vás hlavně. Jo. No já jsem strašně rád, že jste mě pozvali sem, protože jste tady měli takový motorkářský celebrity, já se úplně tak jako necítím, já to mám jako takový doplňkový sport, ale proto je to pro mě jako velká podsta a děkuju teda za nádherný dort. Já si myslím, že vůbec nejseš, za prvý seš motorkář, to víme, jinak by si sem nešel, to byl první předpoklad, protože jsme tě pozvali, seš frajer, který toho dokázal strašně
strašně moc, jako musím říct, že dneska, když se podívám, a budeš mezi náma hrozně dlouho, chápeš, že i když zemřeš, tak budeš mezi náma, ty máš tu obrovskou výhodu. Já vím, že ten čas běží neúprosně, ale já když vidím třeba dneska pana Peška, jako prostě geniálního herce, tak já pořád mám pocit, že... To říkáš hrozný veličiny, to no, já se tady rozbrečím. Dobře, ale já mám pořád pocit, že ty lidi žijou. Máš to taky takový ten pocit? Je to fakt. Jsou lidi třeba... Třeba na Borise Reznera si vzpomenul každou chvíli. Aby ne, tyjo. Každou chvíli, protože jsem ho zažil ještě v plný síle a zažil jsem ho hrozně moc důležitých věcí mi řekl o mý práci, jako strašně důležitý chlap, jako neučil mě, nebyl to můj kantor, on učil na DAMU a já jsem střeleško. Vzpomínal ho tady i Martin Písařík. No, tak asi ho učil, jo, asi ho zažil možná v městských divadlech nebo někde a na škole, ale... Já jsem s ním byl chvilku v angažmá nebo nějak pár let a prostě důležitý chlap v mém životě, no. A to je, o tom to je prostě najít si v životě kamarády a lidi, kteří ti něco říkají a takový ten plebs prostě hodit za hlavu a vůbec se tím nezabývat. To, jako. To bych chtěl poradit všem lidem, nezabývejte se malichernostma, blbejma věcma. A vypněte televizi možná, by bylo taky dobrý. Jako. Jo, to není dobrý. Dívejte se na filmy třeba, třeba na kvalitní filmy. Čtěte tak. A poslouchejte teď, rádio. A nebo podcasty, jak jsi říkal teď. Jo, to je hodně. Mimochodem, kdo nestihl tenhle tvůj pořad, tak samozřejmě do týdne se objeví na YouTubeovém kanálu Bikers Radio Doupě. Jo. Bude bez muziky, budem tam tak hezký, jako jsme teď. Fakt? No jasně. Wow. Možná, že ti vyretušujeme ještě trošku tu ofinku. Jo. Nebo ti nasadíme parohy. Cokoliv, my umíme. Jo, mě to sluší. My umíme všechno, jsi fajn. Hele, já bych to ukončil klasikou. Máme dokonce necelou minutu a půl. A co jinýho, teď ti poprosím, až skončím, tak ještě řekni ty něco, já už tak mluvit nebudu, aby jsme to pěkně střihli a pak najede klasika. Dobře. Takže Davide, ještě jednou moc dík, dort hoří, můžeš si spouknout svíčku, jo. Můžeš se do něj pustit a teď se hlavně my přesuneme do studia 3, to je u starý babičky vepředu v bistru a tam si dáme něco do zobáčku, jo. Souhlasíš? Skvělý. Co bys si chtěl zkázat posluchačům Bikers Rádia Doupě na závěr? A pak už mluvit nebudu. Opatrujte se. Ne konzumujte každou informaci, kterou vám někdo předkládá. Zapojujte svůj mozek. Přemýšlejte o věcech kriticky třeba. A mějte se krásně.